Tohle je pirátské vysílání, já jsem naboural podcast Vaška, Huskyho, Staňka. A jestli jste si mysleli, že pokud jste si koupili YouTube Premium, že se mě zbavíte, tak se mě nezbavíte, já půjdu všude. Já jsem Honza Synicia a připravil jsem si otázky, které jsem dal panu Staňkovi a on se mě dnes bude ptát. A vy budete vědět úplně všechno, co chci, abyste věděli. Takže můžeme se do toho pustit. Děkuji za úvod. První otázka. Jaké to je být Honza Synicia? Cítím se dobře a mám hodně peněz. A kromě toho mám extrémní množství marketérů v Česku a na Slovensku, kteří mě nesnáší. A to mi dřív vadilo, dnes už se nad tím spíš bavím. Každopádně, já jsem vždycky přemýšlel, čím to je, že vlastně mě lidi nemají rádi. Oni na to mají plné právo. Vyskakuju na YouTube, vyskakuju na Facebooku, na TikToku a ti lidé se chtějí bavit a já jim tam strkám nějaký marketing nebo nějaké produkty, takže tohle je pochopitelné. Druhá věc, když jsem přemýšlel, proč mě lidé nemají rádi a jsou to hlavně profesionální marketéři, tak oni mě nemají rádi, protože já volám marketing k zodpovědnosti. Já totiž jsem jeden z prvních, kdo přišel v Česku a na Slovensku otevřeně říká, marketing má lidem vydělávat peníze. Měřitelně. Marketing nejsou aktivity, marketing je mechanismus a systém, který by do firmy měl předpověditelně a měřitelně přinést tržby.